Nazdar kamarádi, tak vás zdravím u dalšího motovlogu. Dneska jedu tady s dvojičkou. Jeden má Yamahu R6, druhý má Z750 Kavu. Jsou to kamarádi mýho kamaráda Tomáša, fotografa. Chtěl jet s náma, nějak mu to nevyšlo s motorkou, něco se tam stalo, nějaký ozubený kolečko, doufáme, že to jenom je něco slabšího. Tak my jedem. Tome, to je pro tebe, proto to natočím, aby z toho taky něco měl, kámo. Tak jsme tady taková trojička, za náma R6, tady podec s Kavou. Všichni tady ten terén známe nejlíp. Lítáme jak letci. Je super mít motorku. Na tom písku to bylo zajímavý a toho králíka jsem taky trefil, vole. Jo, no. Jedem. Závodnická trojička měří dál. Bere mi to hlava, nehlava. Kamarádi, ten je snad ožralý, jo. Bylo hodně těsný. Ten lítá úplně ze strany na stranu, tady ten typ. Tak vyletujeme, užíváme si tady zatáčky. Teď jsme se srazili tak hezky k sobě, tak vám můžu něco povědět. Kluci jsou závodníci, lítáme si spolu po Jihomoravském kraji. Silnice jsou rozpálené, je něco kolem 30 stupňů, lidi chodí na bazén, na koupák. Fakt pěkně. Stojí to za to. Lidi, kdo je doma, tak jste hloupí. Musíte ven, kamkoliv, prostě k vodě nebo něco. Ale sajme. Nečekal, že? My se jdeme taky pojat k nějakému jakýsi rybníku velkýmu, prej, kolega tamhle O'Neill, přezdívaný O'Neill, ví, to je náš cíl, to je naše cílová destinace. A to je naše cílová destinace. Pěkná cesta. Tahle cesta je hodně rychlá. Nové Sírovice, to ani nevím. Z Moravských Budějovic. To je paráda, jsem šťastný, fakt. Nádherná silnice, skoro bez provozu. Tamhle probíhají žině, však se může kochat. Pořád na píseček, na bahínko. Podívejte lidičky,
konečně naplnil vrátky. Můžeš. Dojet v pořádku. Silnice nádherná, jezdil tady hodně motorky. Nazdar, přátelé! Náš O'Neill se vůbec nebojí. Že tam. Živočák. Krásná zatáčka. Tady druhá. Ale jsme zpomalení, no. Nevadí, hlavně opatrně. Tak co, pojedete? Pojatice dvě. Tady to rozbal to. Byla asi nehoda, tyjo, fakt že jo? On možná vyletěl ze silnice. To vypadalo jak nehoda. Tak zajíždíme do lesejčka, do takové překrásné zatáčky. Podívejte lidi, ta je teda dlouhá tam. Ta první, tahle taky dost prudká. Tyjo, hezky. What the fuck, krásný. Tady to neznám. Ty vole. Tak to je ring teda. Jasný. Wow, pěkný. Pěkné zatáčky. Nějaká želetavka, okres znajmo. A už jsme tady. No, tohle nám chce ukázat kolega. No? Cože? To je boží úplně. Tak to dám ještě nahoru aspoň. Dáme to ještě nahoru jednou, jo? Tam by jsme se dostali vlastně na přehradu, ne? Tady to je blbý, no, tady ta serpentina. My jsme tady jednou jeli, že jsem to našel na mapách, tam to je super, ale tady potom je to na hovno, no. Já taky. My jsme to taky projeli, no. Abych najel 100 kiláků, tak jsem najel 150. To je nejlepší. A tam v té jedině na vrchu jsem to nejak zbrdel, jsem jel tam odbočku. Asi jo. Vyzjistíme. To jo, no. Tady dívej, dělali silnici, tam bude písku jak prase, tady už začíná. To já mám strach z toho. Ale dívej se, stačí okres Vysočina. Jo, a je to dobrý. Nejsou brachy. Ne, proč to jde na Vysočinu? Nevím, no. Asi na tom... Serou. Serou na to, tak. Tak, zkusíme je stihnout. Kluky už a ty. Tohle je fakt pěkná trať.
jdem na ňu. Tyhle zatáčky jsou fakt pěkný, jak tomu budem říkat? Nějaký mini ring. To je za dva vole a dávat to nahoru, je to lepší. Dobrá bačutku, mám tě rád. Je to o mozku hlavně, o hlavě. O tom, jak se žiješ s motorkou, jak tomu věříš, jak vidíš zatáčky. Třeba teď nebrzdím vůbec. Uá, písek. Dobrý. Po závodnické cestě jsme se dostali až k tomuhle rybníku, teda soukromý. Chytají tady ryby. Jen. A jsou tady, jsou druzí. Pěkný rybníček, ty jo. Pěkně veliký. Tak s těma dlema zlama tady jsme. Kawasaki Z750 mazlica. Moc hezky. R6 klasicky. Závodničky. Tak náš výlet pokračuje cestou domů. Teď jsme tady byli na limonádě. Praskáme dom. Asi to povedu, protože mám jedinou navigaci. Povedu to, i když jsem poslední. Kluci čekají. Tak jo. Tak jsem se s klukama seznámil, docela dobrý tipci. Myslím si, že se nevidíme naposledy. Jsou to závodníci. Dobře se mi s nima jelo. A jede. Jsou opatrní, ohleduplní. Hlavně sympatizujeme spolu všichni. Tady ten kraj je prostě nádherný, ta Vysočina. Ta Vysočina je krásná, jihomoravský. Teď jsou žně, takže ještě umocňuje to teplo, že máš fakt pocit, že je léto. Nic nejde a můžeme mazat. Dnešní výlet fakt stál za to, bylo to super, bavilo mě to.
kluci jsou jezdci, takže byla zábava, dojeli jsme k rybníku Deštná. Nahodili jsme tam voko. Jednu rybičku jsme viděli, jak tam jeden pan chytl, tak to bylo aspoň takový nějakého malého cejna. Tak jsme to měli i s rybou na pípáky normálně ze břehu, na těžko. Měl tam nějaký bojlí. Další pán nám vysvětloval, nebo říkal, pardon, souda, mám štít, mám tam muchy. Mám muchy v helmě, v hlavě. Jeden pán nám tam říkal, že jeho letošní největší úlovek byl 17 kg kapr, takže ryby tam jako asi jsou. Viděli jsme spoustu šplouchanců krásných, velkých hlav těch kaprů. Tak to byl takový mazec, no. Už bude tma, no. Parádičkovej vejlet, fakt. Tak jsem si to dneska užil. Mám si ty gumy, musím dávat pozor. Klouže mi to. Dneska jsme potkali hodně králíků, hodně písku, hodně kombajnů. Bylo to dost na cestě, no. Hodně blbců, asi dva. Nepochopíš ten tranzit, jak je na prostředku. Tak jo, kamarádi, mějte se krásně, bavte se, užívejte a tak a čus!